Čusán, kamoši, kamošky, kamošťata. Takže dneska máme videjko, o čem? O světýlkách. Jo, ještě, že to máš tu napovědu. Takže dneska vám ukážeme videjko o světýlkách, což znamená, že budeme točit Ostravu, jak vypadá krásně, jak je osvětlená. Takže vám všechno skoro ukážem, kde co známe a víme. Tak se tam zajedem podívat a ukážeme vám to, jak to vypadá. Takže zatím čauko. Čauko. Už jsme na prvním místě, jak můžete vidět, a nemohli jsme začít jinak než u hlavní radnice magistratu Ostravy. Jak se podíváte, není tady nádherný stromeček. Jo, tam santi do něho vlezou, i ta baňka krásně do něho. Já myslím, že nikdo v Evropě nebo možná i na světě nemá takový obří dárek se saňkama. Jako názor si udělejte sami, když si tady stával stromeček vánoční. Jo, ale teď udělali takovou změnu a při pár let to tady bude. Tak uvidíme, no, jestli to vydrží. Podle těch názorů, co jsme četli. Takže každopádně jinak, jak se podíváme na stromečky třeba okolo, ještě toho, tak jsou tam krásné vločky, které probíkávají, to je celkem pěkné. A ještě nová, ještě taková jedna věc, dneska nebo včera tu instalovali nějaké světelné projekci, že? Nebo co to bylo? Jo, no, kýve, že jo, nějaká světelná projekce, kterou zatím teda nevidíme. Nevím, jestli jsou to ty vlačky přímo té radnici, anebo ne. Každopádně takhle to vypadá na náměstí, jak se to tu jmenuje? Ježiši, a to tam robíš? A nevíš? Prostě... Tak, na náměstí. No, počkej, pro Kešovo náměstí, ježiš, pro Kešovo náměstí. Ano, kdyby se někteří nevěděli. Jak to, že to nevíš, baník, hej, baník, no. Já vím, co si jo, no tak se jde podívat na další místečko. Teď se nacházíme na podle mě hlavním náměstí centra Ostravy. A to se jmenuje asi rychlého náměstí, jako se jako prasema. Je ti zima? Ne? A jak za náma můžete vidět, je tady vánoční stromeček, ale je to druh, protože na tom prvním zjistili prasklinu, tak ho museli vyměnit. No ale není krásný. Zlatá hvězda na čele. Co tady je? Je krásné. Tak je za vámi, když se otočíte. Tak co má chvíli, bylo se ti to? Ne. Ne? Skoro 150 korun. Masakr. Tak se tvářím já. Pozor, mámo. Ona tam letí do toho. No. Asi rozmazána.
Tak a tady můžete vidět krásné venkovní brusliště zadarmo. Teď se nacházíme u radnice městského obvodu Jih. No a jak vidíte, tady mají taky krásný barevný stromeček. Za náma je ta radnice pěkně osvětlená. Tak pojďme se na ní kouknout. Můžete vidět, mají tady krásnou fontánu s kapříkama. Není to nádherné, aspoň nějaká rybička, šachnici. No, co asi? Jej, pomaty! Jelej! Pojď tady na pěti, venka. Musíme hát. Ať se nevzruší tady. Tak a na druhé straně, když se pojádáme, mají krásný obrovský stromeček. Takový barevně blíkající. To je všechno, co tady je. Takže teď jedeme do Hrabůvky a tam budou nějaké stánky, velký stromek a tak. Tak pokračujeme. Tak a teď přicházíme do Hrabůvky. Pojďte se podívat, je to tady opravdu krásné. Hej, veblouda tu mají. Tady mají asi pétle. Malá náměstí v Ostravě, kde jsou vůbec nějaké stanky, které fungují. Asi to vypadá, že je poslední den, protože to tady už bali, jinak to bylo celé oplocené. Takže jak to krásné a i stromeček tu je takový pěkný, hezký. Barevný zase. Tak. A teď pojedeme na poslední místo, kde to ukončíme, že? Díky teplo, děvče? Není? No, je to krásně osvětlený celý panel. Tak jdeme. No, tady taková malá chloupa tohoto obvodu, skoro na Dubině. Máme koníčka se saněma. Tak ještě tu máme takové krásné PF-ko na příští rok. No a tím se s naším videjkem už rozloučíme, tak doufám, že se vám líbilo. Tak za tu odměnu, že jste všude promrzli a ukázali kus Ostravy, nám hlavně nezapomeňte dělat odběr a hodně moc lajků, že? Strašně moc lajků. A jinak vám přejeme teda šťastné a veselé Vánoce, hlavně klidné, užijte si bohatého Ježíška. No a co vám přejeme do nového roku je zdraví. Hlavně, ať nás budujete pořád a víc a víc a víc. Jo, tak se zatím víte. Čauko.